Dobrý den, dámy a pánové. Ráda bych vás provedla dnešní ukázkou Centra vojenské kynologie. Centrum vojenské kynologie Chotyně, dislokované na zámku Grabštejn, vzniklo přemístěním ze zařízení v Terezíně dne 5. května 1953 jako výcvikové zařízení pohraniční stráže Československé republiky. Historie výcviku služebních psů má tedy v posádce Chotyně více než 65-letou tradici. Od roku 68 přešla do podřízenosti armády pod názvem Veterinární základna. Nejprve však jako armádní výcvikové středisko psovodů a psů. Veterinární základnou se středisko stalo až v roce 1970. V tomto roce byla založena i chovná stanice, která však činnost v 80. letech ukončila. Do plné profesionalizace armády prošlo touto výcvikovou základnou tisíce psovodů a služebních psů. V současné době Centrum vojenské kynologie, které je v podřízenosti agentury vojenského zdravotnictví, zabezpečuje výcvik kynologických odborností a služebních psů rezortu Ministerstva obrany, případě i dalších organizačních složek státu. Připravuje psovody a služební psy požadovaných kategorií na vyslání do zahraničních operací, jako bylo Kosovo, Irák nebo Afghánistán. Jednalo se zejména o zabezpečování detekce možné přítomnosti nebo převozu nebezpečného materiálu. Mnohdy se prováděla i hlídková činnost spojená se strážními úkoly. Centrum také spolupracuje na různých úrovních se všemi silovými složkami, které působí v České republice na základě mezirezortní smlouvy, jako bylo například zabezpečení předsednictví v Evropské unii nebo návštěva prezidenta USA Obamy a podobně. Centrum provádí také posouzení a výkup služebních psů pro potřeby rezortu Ministerstva obrany, také pečuje o vyřazené služební psy. Následně tuto situaci řeší odprodejem, prioritně směřovaným k jejich vlastním psovodům, případně k jiným zájemcům z civilního sektoru. Také provádí veterinární péči o psy ve službě i pro vyřazené služební psy. Dále poskytuje vojenským útvarům a zařízením odbornou metodickou pomoc v oblasti vojenské kynologie. V mezinárodním měřítku spolupracuje s cizími armádami a prezentuje kynologický výcvik na veřejnosti. Služební psy jsou v AČR využíváni především ke strážní a hlídkové službě a dále jsou psy určeni ke speciálním pracím, k vyhledávání drog, výbušnin a zbraní. Při vlastním výcviku je pes vystaven vlivům různých prostředí, přepravy, hluku, pachu a denní doby výcviku tak, aby byla zabezpečena jeho odolnost plnit požadovanou činnost bez ohledu na tyto vlivy. Drtivé většině jsou využívána plemena německých ovčák nebo při zadržení pachatele a dále využití služebních psů při činnostech probíhajících při reálném nasazení, ať už na našem území nebo při operacích v zahraničí. Služební pes musí chránit svého psovoda před útokem cizích osob, na jeho povel zadržet pachající osobu a odvážně s ní vést boj. A jak názorně vidíte, je úplně jedno, jak osoba prchá. Služebníka se nesmí ničeho zaleknout. Pachatel může dávat najevo, že se psa nebojí a útočit na něj. Pes se však nesmí bát úderů od zadržené osoby ani střelby. Je naučen, aby na povel rychle a samostatně dostihl osobu na případném útěku a znemožnil jí další únik opět zadržením. Pes musí také zvládat
Pes musí také zvládat odvalení od zadrženého, jeho prohlídku psovodem a eskortu osoby přitom na slovo poslechnout svého psovoda. Které nejsou zatím žádnou technikou nahraditelné. I nejnákladnější elektronické zabezpečovací systémy nejsou dokonalé. Systémy pouze upozorní na narušení objektu nebo na vniknutí nepovolané osoby do střeženého prostoru. Žádná technika však není schopna narušitele dohledat a zadržet. Pes se díky svým smyslům, a to především čichu, schopen označit osobu i v úkrytu, kterou voják není schopen vidět. Pes musí neustále spolupracovat se svým psovodem, chránit ho a neustále se hlídat nebezpečnou osobu. U těchto cviků je využíván kořistnický put psa a jak v současné chvíli názorně vidíte, kořist je pro psa vším. Ani rivalita mezi jednotlivými psy není překážkou. Naší ukázky bude vysazení sladěním psovoda se psem z vrtulníku a zajištění určeného prostoru. Zkuste si představit reálnou situaci v reálném prostředí, kdy do nebezpečného prostoru budou vysazení psovodi se svými čtyřmi partnery a budou provádět patrolující činnost. Mezitím ještě uvidíte pár cviků obrany, protože dostat naši mašinu do vzduchu ještě chviličku potrvá. Nyní činnost předvádí psovod. Jeden z velmi erudovaných kynologů na našem útvaru. Cvikáři z Centra vojenské kynologie vedle této vysoké míry erudovanosti v oblasti služební kynologie dosahují také úspěchu i na úrovni civilních kynologických soutěží republikové i světové úrovně. Příkladem je rotný Tomáš Procházka, který je vítězem mistrovství republiky v mountaineeringu s následnou účastí na mistrovství světa a praporčice Simona Janoušková, několikanásobná mistryně republiky, která dominuje zejména v oblastech všestranného výcviku a pachových pracích zaměřených na stopování, rovněž s následnými účastmi na mistrovství světa. Jestli si dokážete představit, jak musí být taková zádrž odřízeného psa.
a jediná v armádě České republiky, kde se provádí slaňování z vrtulníku se psy. Toto odvětví výcviku je velice náročné nejen pro psovody, ale také pro psy. Proto je důležité tuto činnost pravidelně procvičovat. Stejně důležité je také výcvik služebních psů nejen v přepravě vrtulníkem, ale také i v jiných dopravních prostředcích tak, aby mohly být použity v širokém spektru prostoru. Naši psovodi se psy byli vysazeni nebezpečné území a provádějí patrolující činnost na tomto území. Psy po vysazení z vrtulníku jsou schopni okamžitě pracovat, spolupracovat se psovodem. Naši psovodi se připojí a doplní kontrolní stanoviště někde na reálném území, například zahraniční operaci. Asi jo, no. Celá rodina tady je. Vítkoví psi jsou v zahraničních operacích využíváni zejména pro svou schopnost plošného propátrání zastavěného anebo zalesněného terénu, umění zadržet a doprovodit nebezpečné osoby do místa určení, či schopnost vyhledat pachatele po zanechané pachové stopě, například při patrolách na hranicích nebo v obydlených oblastech. Naše jednotka zřídila kontrolní stanoviště a má hlášeno podezřelé vozidlo, které posléze zastavuje a navádí do určeného prostoru. Vozidlo je navedeno, řidič je vyzván, aby vozidlo opustil. Tam je návod, jak se dá utíct se zmírou. Je hlášeno, že se na tomto vozidle může vyskytovat nějaká nebezpečná zbraň nebo výbušnina. Je proto přivolán pes na speciální takové práce, aby toto vozidlo prohledal. Speciální psy jsou v AČR využíváni zejména pro a urychlení vyhledávání a identifikaci ukrytých zbraní, výbušnin a omamných látek. V podmínkách zahraniční operace může jít například o prohledávání zavazadel na letištích, vozidel před vjezdem a při výjezdu důležitých objektů, prohledávání budov a venkovních prostorů. Náš pes zaznačil, měl nález a pachatel se snažil uniknout. Jak vidíte, naši psi jsou okamžitě schopní reagovat. Psovod se psem doprovází patrolující jednotky buď pravidelně, nebo na vyžádání, je-li v prostoru pohybu patrol zjištěn pohyb podezřelých osob či agresivní chování vůči jednotkám. Psi mnohdy vzbuzují větší respekt než ruční zbraně a v případě jejich použití má zásah menší následky na zdraví. Jejich rychlost, tvrdost, odolnost, ostražitost a neúkladnost v konečném důsledku šetří lidskou sílu. Práce psovodů a jejich čtyřnohých pomocníků je pro svou specifičnost v zahraničních misích nenahraditelná. Náš pachatel je zadržen a odveden eskortou. Život. Nikdy předem nevíme, zda na místě může nebezpečný pachatel být nebo ne. Jak vidíte, naši služební psi jsou schopní fungovat za jakékoliv situace.
Využití psovana sepsem je jedním z efektivních způsobů, jak dosáhnout veškerých našich cílů, a naši psovodi jsou běžně začleňováni do jednotek. Tímto zadržením a tímto skvělým výkonem naše ukázka končí. Děkuji za pozornost a myslím, že si všichni zaslouží veliký potlesk, včetně našich figurantů, kteří rozhodně vypotili pár kilo. Děkuji za pozornost.
Ježiš, oni jsou autobusy, jak ne, no.